Zdravím, vítám vás z mého dalšího videa. Jak se můžete všimnout, dneska se podíváme na hru Don't Starve. Tuto hru jsem chtěl natočit delší dobu, ale bohužel jsem byl líné prase, které přišlo unavené ze školy. Nabralo si plný talíř cukroví a co ty tím myslíš, že já nevypadám moc dobře? Teď jsem si schválně upravil vlasy na tento dnešní moderní styl, nahodil na oči make-up, vzal si na sebe nějaký kabátek, či co to je. No a vyrazil si do pěkného lesíku. Co ty tu děláš, pro boha můj. Vidíte ty oči? To je zlý. Můžete se to zdát jako normální králík, ale když se podíváte na ty oči, tak je to králík. No, budíš, buď si tam, králíku. Stejně ti nevěřím. Tak, vyrobím si sekeru, jinak jak můžete si vydedukovat už z názvu, tak jde o to přežít, nebo respektive nevyhladovět, nebo prostě přežít, protože hlad není zdaleka to jediné, co vás tady může sejmout. Může to být tento králík, proboha. Nebo taky střeva nějakého zombíka, které vylezají ze země, nebo co to je. A nebo taky vlastně, když si nerozděláte v noci oheň, tak to taky vás může docela dost slušně zabít. Chtěl bych vidět, jak vypadá, když někdo někoho zabije neslušně. To jako, že mu přitom řekne sprosté slovíčko. Ježíš, promiň, já jsem tě zabil, ale seš vůl. Neslušné zabití. Level profi. Takže já si nazbírám nějaké ty šišky, k tomu nějaké to dřevo, protože dřeva potřebujeme hodně, ale už mám na sekeře jenom 20%, a já bych si chtěl ještě s pomocí té sekery ulovit nějaké ty králíky. Jak jsem se díval na videa, tak jsem pochopil, že když se postavíte do cesty mezi tím vlastně mezi tou králičí dírou a mezi tím králíkem, tak on vlastně bude díkat do té díry a vy ho můžete takhle sejmout. A díky tomu vlastně získáváte maso. Maso! Pak. Špatná děura. Ne! Co to děláš? Kam to lezeš? Ha. To je ďábelský smích. Ano, takže takhle si nalovíme králíky. Nějaké. Aby jsme měli co hrát. Můžeme žábičku, že jo. Nožičky jsou chutná pochoutka, kterou mu žaludek by teda nestrávil. Teda aspoň v reálu. Jenomže toto je hra. A ve hře budu žrát klidně i já nevím. Tu ten trávník se nabízí. Tak co bych si nedal, že jo. Nebo toto kamení, proč ne? Proč ne? Kousnem, ty jo. Já zkousnu všechno. Kdyby tu někde ležel titan, tyjo, tak ho sežeru. Hlavně, že zasytí. Chtěl jsem natáčet něco z metinu, ale vůbec nevím co, jelikož teďkom s HMGem vyděláváme už na zdobené šperky. A chodíme furt dokola jenom Kerindor. A nevím, jestli by vás to bavilo. Jestli byste to chtěli vidět vlastně, co mi padá obden, že bych udělal třeba, já nevím, 5minutové videjko třeba o tom, co se děje v tom Kerindoru, jako že třeba o nějakých dumbasech, co tam třeba zabijí nebo tak. A že byste viděli naživo, jak se jim to daří zabíjet, anebo... A nebo prostě drop, že bych tam dal jenom vždycky po každý
Hlavně ať to není dlouhé, protože čím kratší video s mojím internetem, no tak tím víc jich bude třeba. Mohl bych to dělat i denně, protože do toho Kerindoru chodíme vlastně obden. Já jsem tu nechal nohy. Nebo tady vyrostly nohy. Tady vyrostly nohy. Vyrostly se země. Proboha. Tato země je zakletá. A jak můžete vidět, no tak už se nám stmívá a já bych si chtěl najít nějaké útulné místečko, kde bych si založil nějaký takový kemp. Ano, budeme kempovat. Už jsme velcí kluci, tak budeme kempovat. Kempovat. Takže já si tady rozdělám někde táborák. Co je to za plamínek? Chci víc. Ne, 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 hoří, ty vole. No takhle je dobrý. Jsem nevěděl ani, že tady jde. Heh, tak to jo. Tak, opečem si maso. Ne, proboha, nežer to, ty, to je hovado. Ne, já to žeru, Ježíši Kriste. Super, všechno jsem to sežral. Ne, vyhodil jsem to. Tři jsem si nechal. Super, sežral jsem to syrové, však proč ne, že jo. Že jo, proč ne. Jinak já nevím, jestli budete chtít další videa z této hry, tak to napište do komentáře, nebo jestli chcete ten Kerindor, nebo víc Limba, nebo jestli chcete, abych dělal, já nevím co, abych tančil Gangnam Style. Nahý, nebo já nevím, prostě mě vůbec nic nenapadá, co točit, protože ten notebook je fakt. A prostě jako s tím moc her nejde točit, i kdybych chtěl, tak prostě nevím, no určitě budou nějaké videa ze Swampu, ale to uvidím, jak pořeším, jestli to nějak zahájím, to. Jestli mu budu dávat vždycky flashku, on natočí nějaké videa a já je pak namluvím jenom, anebo jestli mi to ten komp jakž takž bude zvládat, protože kdybych já tam šel třeba, já nevím, se třema postavama, tak byste z toho měli slušnou slideshow. No i když stačí možná i jedna postava a bude z toho slušná slideshow. Protože jak říkám, ten notebook fakt není na hry, no prostě, takže tak, už se fakt těším, jestli se toho dočkám, že až budu mít ten počítač. Jo, mimochodem, říkal jsem si, že natočím něco v úterý, protože mi měl dojít ten mikrofon, ale hovno. Dojde nakonec až 20. ledna, takže mám smouličku. Takže budu muset točit takovou Vietnam kvalitu videí, ale tak myslím, že vy už jste si na to u mě zvykli. A nějak to těch pár týdnů ještě přežijete snad se mnou. Úspěšně. Nebo ne? Ne. Dám ti okamžitě unsubscribe. S bohem. Ha, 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 ha. Kdo z vás to teď řekl? Přiznejte se. Okamžitě. A škoda, že vás neslyším. No, máme tady druhý den a já bych řekl, že pro dnešek, nebo spíš pro můj internet a pro můj počítač by už tohle stačilo, protože nyní má můj procesor řekněme takových 140 stupňů, takže já se s váma už rozloučím. Řekněte mi teda do komentářů, nebo napište mi do komentářů, jestli mám natočit další díly, nebo se mám na to vysrat, protože to neumím. A nebo jestli chcete další díly, nebo jestli chcete ten Kerindor, nebo jestli chcete Gangnam Style a Kanaha Črevy, nebo
Já nevím co, protože... Protože mě nic nenapadá, ale to už jsem říkal, takže dej si facku, plesk a... Já se s váma teda rozloučím. Mějte se fanfárově, nebo pěkně, nebo co to je. A u dalšího videa zase. Čau.